Zdravíčko dámy a pánové, já vás všechny vítám zpět u mého let's playe Zaklínače trojky datadisku o víně a krvi. Jak jistě dobře vidíte, ještě stále se nacházíme uprostřed iluze, uprostřed iluzorního pohádkového světa, který byl kdysi dávno vytvořen dvorním mágem pro pobavení mladých slečen Siany a Anny Henriety, nebo familiérně Anariety. A nyní se tady nacházela Siana, která tam byla, řekněme, nechci říct uvězněna, ale jakoby ukryta Anarietou, aby ji před soudem ukryla, ale v podstatě by se dalo říct, že to je i vězení. No a já jsem se vydal za ní, abychom ji přivedli Detlafovi. Nyní ovšem máme najít Jošku. Máme najít Jošku a jeho fazoli, která by vám umožnila dostat se z tohoto světa pryč. Čili, Siano, kupředu. Můžu prozkoumávat tyhle tepec. Tu prozkoumávat nechci, opravdu ne. So, what exactly is happening in the city? Bloodshed, a massacre, which is why we gotta hurry. You needn't fret, time flows differently in the Fabled City. We can stay here a week, yet outside mere minutes. Dobrá, tak to je dobrá zpráva, ačkoliv stejně si myslím, že to město už je tak zmasakrováno, že myslím si, že opravdu spěchat nemusíme. Tam už není v podstatě co zachránit, bych tak řekl. Ale nevypadá úplně příjemně. Mimochodem, lektvary jsou na tom dobře, kven mám připraven, čili... Každopádně musím se mít... Pidižvík. Do prdele, to je spousta pidižvíku. To budu potřebovat samozřejmě puštík, kven a asi Irden, vzhledem k tomu, že to vypadá jako příznaky, přízraky, ne příznaky. Aha. No. Ty vole, jsem mrtvý. Musím utéct, každopádně musím utéct, nechat jít v tom a trošičku se na to připravit, protože s tímhle jsem vůbec nepočítal. Budeme potřebovat olej proti přeludům. A co ještě budu potřebovat, netuším. Zkusím si dát úplněk. A zkusím to přežít, no. Teďka je čas na kven. Zatracení pížvíci. No, když už je mý, tak to jde mnohem lépe. Opět jsem zmeškal příležitost použít vír. Tady by se velice hodil. Ale utočili na tebe, krasavice. A ty si říkala, že se nemusíš bát. Tak jak vidíš, asi nemáš úplně pravdu. Tady už je mnohem jasněji, sakra, co je tohle. Říkejte mi, že tam potkáme i tu, jak se jmenovala, Rapunzela. Která nám... Oh, unicorns! We must catch them. We won't have to walk everywhere then. Jednorožci. A... Klepna. Jasně, samozřejmě. Exciting, isn't it? Reminds me of my childhood. Reminds me of something altogether different. Care to elaborate? Rather not. Všimli jste si? Nebo jsem si toho všiml jenom já? Možná, že se jenom pletu, ale mám takový divný pocit, že tu Sianu namluvila stejná daberka jako Siri. Takové jemné nuance v tom jejím hlase mi připadají povědomé, velice povědomé. Tak pojďte, vlci. Jednoho jsem dostal, ale moc jsem mu teda neubral. Klepno, no tak. Jednorožší klepna. Já myslím, dokud mě neshodí, tak bych měl zůstat na tom koňském hřbetě, přeci jen. Mohla bys taky se přidat do boje. No dobře, dobře. Jdu dolů. To byla chyba. Jsem skoro bez laštovky. Ale oni už jsou skoro bez kapky krve, protože...
Mám zásadně poškozený meč, ale budu to muset dobojovat i takto. A co ty, ty už se bojíš? Dobrá, to bychom měli. A nestihnu si meč opravit, je tady ukázka. Že by to byl Joška? Relax, it's over. No, it's not. There's more. Another wolf behind you. Ignore him. He always lies. Boy who cried wolf. Still does, I suppose. And doesn't when they actually appear. The one and only. Listen, you little chit. Jack said you know what's become of his three beans. I don't know anything. Not one thing. And besides, watch out. Wolves! Teďka, když jsem ji slyšel, tak se to nezdalo vůbec jako Siri. No, možná je samozřejmě velice dobrá dabérka a umí ten svůj hlas trochu měnit, ale jak mluvila tak jakoby radostně a měla takový jakoby vyšší ten tón toho hlasu, tak to znělo opravdu hodně jako Siri. Ale možná se pletu. Každopádně, a co teda červená fazole? This will be interesting. Right, let's get to it. Budeme lovit fazole. Let's say for a minute you know what happened to the red bean. Where wouldn't it be? For certain no one swallowed it. Oh no, definitely se na něj musí. Of course not. But say someone didn't. Who would it be that didn't swallow it? A human. The most human human in the land of a thousand fables. Everyone! Wolves! Run! Tak to asi... Na to už neskočíme. Co modrá fazole? Bet you haven't heard what happened to the blue bean. Maybe? Not at all? Right? I've heard it lies about somewhere. Out in the open. Takže... Just like that? No one guarding it? Nobody. Three times over. Help! Takže wolves! Nebude na otevřeném prostranství, bude někde v nějaké skulince a bude hlídaná. Čili pravý opak toho, co říká. A žlutá? Yellow bean. Don't know a thing about it, right? It's somewhere very, and I mean very deep. Takže bude úplně vysoko. It's completely underground. And who has it? A bold farmhand, who in no way and not at all awaits someone. Not in the slightest. Good folk! Wolf! Say that word one more time and I'll chop you up. Feed you to the fishes. Understood? Už močíš, co? No, každopádně musíme jít, tak se měj. Alright. Pokračuje volání. Watch out for wolves! Samozřejmě. Růžový jednorožec. Paráda. Have to talk to that one. Was it though? You need merely remember he always lies, or more precisely refers us the truth. Where to now? I'm not sure. We should visit some of the other fables, the meaty ones, that is. Perhaps then Joss's hints will make more sense. It's just a few. Red Riding Hood, Piglets and Bears, Green Peach, and Goldilocks, of course. Malenka. Then Longlocks and a little lass who sells flint. Sakra. Fine. Sakra. Let's get to work. Sakra. Tak s tím jsem nepočítal, ale alespoň tedy... Můžu opravit svůj meč, který je na 44%, což je masakr. No, tak tě opravíme mistrovskou sadou, přece jenom tohle je značné poškození, to by mělo být na 100, jasně. Ocelový je relativně v pohodě ještě, ale pozor. Já už mám, myslím, dostatečnou úroveň na to, abych mohl použít... Emmy. Fenet. Já myslím, že AM je byla lepší. Průraznost zbroje, síla kvenu, bonusové poškození kritickým zásahem a 3 volné sloty, i když Erendite... To zvýšené poškození... Nechám si ještě Erendite. To je prostě tak... zásadní meč, že zatím... Incredible. You must have loved this place. I did at first. But children get bored quickly. Even tea parties with a whole cackle of princesses eventually turn dull and routine. What did you do then? Dropped a duck egg in the swan's nest once. That sort of thing. Stole the pea out from under the princess. Who sleeps to this day, I think. No, ty jsi byla zlobivka.
Každopádně nemám tady mapu. Nemám tady mapu, což je prusa, protože nevím, kde přesně se ty určité věci, které mám najít, nacházejí. Mám tady jenom jakoby obecně ten směr, kterým bych se měl vydat. Takže prostě vydáme se po cestě. Pížvíci. Zatracení malý hajzlíci. Novida proti ním je vír opravdu velice účinný, takže bych ho měl používat častěji. A máte po srandě, hoši. Tak, tady máme rozdvojku. Na jakou pohádku narazíme tentokrát? Three bears. Three stools, three beds, three bowls. One a bit too big, the other too small, the third just right. Grout má dobrou paměť. Ale je tady zase i nějaká mrtvola. Blonde curls. Rest of the body's too mutilated. Hard to say anything. She got what she deserved, as I see it. Always took what she wanted without asking. No being here. Gotta keep looking. Čarovné jídlo. To prčic. Já budu muset zabít ty medvědy. Doufám, že ne. No, minimálně zranit je budu muset. Každopádně, hoši, co na vás bude platit? Asi Igni, co? Ne? Medvídě, no je mi líto medvídě. A musím se vypořádat i s tebou. Já vyvražďuji pohádkové bytosti. Já jsem vrahem pohádkových bytostí. No. Řekněme, že jsem s tím nepočítal, že se někdy něčeho takového dočkám. Každopádně meč třeba schovat. A vezmeme si ještě více čarovného jídla. Nevím, k čemu mi bude, ale... Zatím třeba prasátky. No asi mám pro ně radostnou novinu, že vlci, teda medvědi, jsou mrtví. Nevím, jestli to má nějaký efekt. Každopádně tady už asi nic extra nenajdu. Tak pokračujeme tady tímto směrem, uvidíme. Tady máme nějak... Oh, look, the Emperor of Nilfgaard. He's come out to show off his new robe. Císař. To je nějaký tvůj žertík, nebo... Such exquisite robes, the world's never seen. Aha, císařovi nové šaty asi. Už to chápu. Další z pohádek. Že by tohle byla chaloupka tří prasátek? Možná. Aha, a jestli to je chaloupka tří prasátek, tak to jsou zatraceně podivné zvuky, které vydávají. Legs and ruby red slippers. From a tale about a wizard from Ophir. You might not know it. Znám čaroděje ze země Ost, ne čaroděj... Velký zlý vlk, Big Bad Wolf, čili Karkulka. Tebe jsem si vůbec nevšiml, já myslím, že ty zvuky vycházejí z té chaloupky. Tak. Hello? Can we talk? Schmumboch, my head! Damn it all! I swear that was the last time I drank with Redbeard. Oh, Sianna! A bloody long time it's been. You've changed. Whereas you, not at all, Big Bad Wolf. Though it seems you've started running with the wrong crowd. And who should I run with, eh? Thumbelina? One shot and she's under the table. But what brings you? Napij se s námi. Připijem si. You could always have a drink with us. Oh, what now? Not on your life. I can't barely stand. I'm so tak to rozumím. Chápu. You know what they say about the hair of the dog? Out of the question. And why must you drink? Do you wish to drown some sorrow? And I don't mean to pry, but you don't look much like a young duchess no, to me. No, máme takové menší problémy. They stripped me of my title and birthright, then banished me. A family spat, let's say. Každopádně. Přejdeme k té důležitější věci. Hledáme kouzelné fazole. Nemáš nějaké info k tomu? Looking for magic beans. Nebo babičko? I was given one for safekeeping. Ale ztratil si. Where is it? Talk. Shh, not so loud. Oh, I can be much louder than this.
And resort to other means of persuasion. Right there, the threats. Sienna to a T. Listen, I exist to restage a fairy tale. If you want to play at it, I'll be happy to oblige. But it won't be easy. Nah. The thing is, little Red Riding Hood's popped her clogs. What? 1,000 times they cut my gut open, filled it full of rocks and drowned me in the river. So once you stopped coming, I decided to repay the little imp for all her loving labor. Uh-huh. Now, what's at the bottom of the well, she and the hunter, which means we can't play, and I'm under no obligation to talk to you, not about beans, nor anything else. So leave me pomoct. Be. So tady po pravé ruce mám karkulku a já budu muset asi se stát myslivcem. Což? Wolf's pretty cranky. Surprised? Think about it. He was cast in the role of the nemesis without ever asking for it. It's a dog's life, I tell you. No, každopádně co teď? Máš nějaký plán? So, what now? Don't worry. I'll play with him. Or rather, play him. I just need that little red hood. The piece of apparel, that is. Not the poor girl's corpse. That's a relief. You wish to help me? Here's your chance. Jump in the well and fish it out. Well, chop chop. Super. Naštívíme mrtvou karkulku a obereme ji o její šaty. To je geniální. To je opravdu geniální. Dobrá, a jde se hledat. Mám jí teda do studny. All right. Time to jump in the well. Break a leg. Doufám, že si tu nohu nezlomím opravdu. Tak, kde máme ty mrtvolky? Geralte, prosím, spolupracuj. Budu ti vděčný. Tak, děkuji. Tady máme zase myslivce. Karkule červené karkulky. Aha. A myslivce neoberu? Sakra. Kudy vyplavu ovšem? Nahoru se totiž nedostanu, takže budu muset projít tudy nebo proplavat. Lépe řečeno. Ideálně trochu rychlejším tempem. Podívám se ještě nahoru, tady něco je. Není tady nic. Tady už ale opravdu musím spěchat, protože tady už se nemám kde nadechnout. Čili je dobře, že jsem vyplaval. A. Ono nám tady začíná pršet, nebo se mi to zdá? Vida. No. Do prčic. Any luck? Yep. Viděli jste vzadu, co tam bylo na té skále? Give it to me. How do I look? Vypadáš trochu jako Triss s tou kápí. To vypadá dokonce jako skoro ta stejná kápě, co měla Triss. Ale vůbec to není špatné. Not bad. Not bad at all. Let's go see the big bad wolf. Let me guess. You'll play the granddaughter. Mm-hmm. And you, the hunter. Bylo špatně přeložené. Říkal, že... You again? I thought I was clear. I will not talk to you if little Red Riding Hood is not with you. Vedle, se podívej. Not a problem. Sienna can take her place. What? Very well. It's not as if I can forbid you. Plíšku. Granddaughter, come closer, sweetie. But Grandmama, what big eyes you have. They're better to see you with, my dear. Granny, what big arms you have. They're better to embrace you with, my dear. And Grandmama, what big teeth you have. Eh? They're better to eat you with, my dear. bože můj. Velkému zlému vlkovi zdá se nevadí igny.
ale já myslím, že mu bude vadit pár dobře mířených úderů do hlavy. Co? A co takhle vír? Co bys řekl na vír? Nelíbí se ti, vůbec se ti nelíbí, což? A měl bych si dát trochu ovoce. A máš to. A máš to spočítané. Budeme do něho házet kameny. Takže ji nemá člověk a určitě ji spolknul. Gotta open his belly. Bottle caps, fake teeth, a corkscrew. Ah, here it is. Red bean. Super. Tak jsem nečekal, že se k ní dostaneme tímhle způsobem. One step closer to our goal. No, to bychom tedy měli. What? Now I find myself wondering if you're just horribly discreet or if those mutations completely scrubbed away your curiosity. Are you really not interested in what happened? In what became of me after they cast me out? No, víš, že jo, tak pokud jsi ochotná se trošku podělit o ty informace, tak si tě rád vyslechnu. Jak jsi říkala, čas tady ubíhá pomalu. Tak proč ne? Well, since you brought it up, I'd gladly hear the rest. Let's see. They had escorted you out of the Má velkou jizvu pod uchem, když se podíváte vpravo, no, teď už ji neuvidíte. Tucson, I didn't stop until we reached the Ketu wilderness. They left me there alone, without a copper, in a torn lace dress, right when the frosts were setting in. To muselo být asi trochu těžké. They assumed something would eat me, or that I'd do everyone a favor and die of hunger. But as always, I failed to live up to expectations. I wandered the woods for a week, went purple from the cold, gnawed the bark from twigs. Finally, I saw a light among the trees. A campsite. They were bandits, bearded, drunk, spattered with blood. I was sure they'd rape me or kill me, or both. Take it neither happened? That's when I learned a robber and a murderer can be a better man than a knight in shining armor. They took me in, we set off for Nazir, and I did what I could to repay them. I advanced in their ranks rather quickly, and eventually I became their leader of the whole ragged band. Wow. No, teoreticky, možná kdybys tam zůstala, tak by se všichni měli trošku lépe. Should have stayed there, maybe. Perhaps I should have forgotten everything, started a new life. A ty ses chtěla mstít. But you know what? There came a point when I thought, you wanted a monster. Then a monster you shall get. No, jako vytrpěla jsi z toho asi hodně. Been through a lot. I have. And throughout this time, my sister was stomping grapes and shagging minstrels on down bedding. Třeba Marigold. She wasn't the one to banish you. Ale to je pravda. I'm not angry at her for that. I'm angry at her because she forgot about me. Nemyslím si, že zapomněla, ale... We've had our chat. Asi se nějak nesnažila hledat pravděpodobně. Kdo ví. Dobrá, takže jsme se dozvěděli, jak to bylo tedy se Sianou. Poté, co ji vyhnali z knížectví. No a to máme i jednu z pohádek za sebou. Máme tu ještě tři prasátka, dlouhovlásku a dívku, která prodává křesadla. A mimochodem, magický prášek červený mutagen a spoustu bordelů, který ale vemu, protože jsou od vlka. Velkého, zlého vlka. Podíváme se do chaloupky Karkulčiny babičky. Co tu najdeme? Čarovné zlato, wow. Vy zajímalo, jestli mi všechny tyhle předměty zmizí, jakmile se dostanu z té iluze. Nebo jestli tady bude nějaký kupec, který bude obchodovat s těmihle čarovnými předměty, ještě v rámci té iluze. A dostanu něco zajímavého. Každopádně si zameditujeme v uvozovkách. Doplníme si tedy lektvary. Mapu teda, jak si využít, stále nemůžu. Nevím, jestli můžu pokračovat tudy. Počkat, tudy jsme přišli? Ne, tudy jsme nepřišli. Neuvidíme, projdeme to zadem. A uvidíme, kam se dostaneme.
a zbývají nám tady ještě dvě puzzle. Dámy a pánové, pro tento díl to bude vše. Já vám všem mnohokrát děkuji za pozornost, no a brzy se zase uvidíme, čili zatím naviděnou a naslyšenou.